Už delší dobu jsem neotvíral žádný Pokémony, protože já demen jsem si otevřel všechno v jeden den a pak jsem to vydával pozdějc. A tak jsem si říkal, že bych se mohl konečně vrátit trošičku zpátky, neotevírat Scarlet and Violet a zkusil bych otevřít znova Crown Zenith. A tentokrát je to ten speciální Pokémoní Pikachu VMAX Box. Vidíte tu nový videjka, dneska tady máme další otvírání Pokémonu a dneska si ti otevřeme tenhle ten speciální Pikachu VMAX Box, který vypadá fakt luxusně. Vlastně když to tak řeknu, tak je tam vlastně i první obří jumbo karta, kterou jsem nikdy v životě ještě doposavat v ruce neměl, takže jsem za ní strašně moc zvědavej. Zároveň teda v tomto boxu jsou další dvě promo karty, co se týče Pikachu a prostě za ten box je kompletně zaměřený na Pikachu. No a další, co tady ještě v tomto boxu se dá najít, tak jsou dalších 5 ještě Crown Zenith boosterů, který si taky dneska otevřem. Ale aby toho nebylo málo, tak jsem si říkal, hele, tak co, ještě k tomu něco vezmem. No tak jsem si vzal samozřejmě zase jako mojí oblíbenou další Tinku. A tentokrát je to teda úplně totálně zbrusunová Tinka, která má na obrázku teda Fuecoca, která by měla mít v sobě, co tak vím, vlastně jeden booster z Scarlet and Violet a zároveň by tam měl být ještě booster právě ze Sword and Shieldu. Já jsem celkem docela zvědavý, jaký. Protože na zádech vlastně oni tam nepíšou, jako jaký boostery by tam měly být, tak třeba tam budou nějaký random. Nicméně Fuecoco je jasná výhra, vždycky teda Fuecoco nesklamal, tak jsem hodně zvědavý, co nám dneska z toho padne. A hlavně jsem kámo zvědavý na ty pika karty na vlastně i celý Crown Zenith, takže uvidíme, co bude. Ještě já nech se o to vrnem, budu moc rád, když hodíš like na toto videjko, pokud se tím moje Pokémoní otvírání líbí. Mrkni se když tak samozřejmě na můj merch, co máš do popisku videjka, anebo se hlavně mrkni na můj Instagram a hoď mi tam follow. A já už to nebudu zdržovat a jdem to konečně otevřít. Jdem se o to vrnout, mám tady přímo před sebou ten Pikachu VMAX Special Collection Box. Tykrát jsem už si všimnu, jak vypadá, tykrát se jako je fakt velký, mně se to ani na mobil ani nevejde, jak je velký. A jak si můžete všimnout, máme tady tu speciální teda VMAXovou Gigamantax verzi Pikachu, a která vypadá fakt hrozně luxusně. Pak je tady Pikachu V, taková prostě normální promo karta, ale pak je tady ten Big Chungus Pikachu VMAX Gigamantax, ty kráso, ten je luxusní. Já to samozřejmě teďko tady teda otevřu a ty kráso, ne, že ne, to balení samo o sobě fakt jako velký. A mrkneme se spolu nejdřív na ty promo karty. OK, takže tady teda máme Pikachu V, kámo, ten vypadá jako vůbec špatně, jako prostě taková docela zajímavá karta, ale co mě spíš se víc líbí, kámo, Pikachu VMAX, kámo, to je úplně luxusní karta, vypadá fakt jako nádherně, ty krása, fakt se mi ta karta extrémně líbí. Vlastně možná jenom kvůli tomu jsem kupoval ten boxík, protože fakt ta karta vypadá fakt luxusně. No a samozřejmě tady potom ten Big Chungus, kámo, Pikachu VMAX Gigamantax verze v té jumbo verzi, prostě fakt vypadá luxusně. Třeba by mě zajímalo, jestli náhodou třeba někdy nechtějí ty krása udělat i nějaký boostery speciálně s těma jumbo kartama, myslím si, že by to bylo hodně hustý. Ale předpokládám, že asi ne, ale bylo by to docela zajímavý. Takže tak či tak je tahle zvětšená karta fakt jako hodně taky zajímavá, ty krása. Fakt se mi to ani nevejde na mobil, prostě na ten můj záznam. To je docela zajímavý. A mě je vtipný, že v porovnání s mojí hlavou, kámo, ne, že ne, ta karta je fakt obří. A pokud se divíte, že se já tomu takhle divím, jak je ta karta velká, ber to takhle, je to vlastně moje poprvé, kdy já vidím v poprvé naživo nějakou jumbo kartu. Já jsem nikdy životě žádnou jinou neměl. No a zároveň teda v tomto boxíku se nachází dalších 5 boostrů, takže my si ty boostry momentálně půjdeme otevřít. Kámo, Crown Zenith jsem neotvíral fakt jako hodně dlouho. Naposledy jsem Crown Zenith otvíral ty kráso na videjko a od té doby jsem ho neotvíral, takže já jsem hodně zvědavej, jestli nám tady dneska padne nějaká celkem jako zajímavá karta. A budu v to doufat. Takže samozřejmě začneme energii, taková ta klasika, Friends in Sinnoh, kámo, to už dávno máme, Gloom, pak je tady Great Ball, Pavniard, jasně, taková ta klasika, je tady Bidoof, je tady Potion, nádhera, Galarian Mr. Mime, jasně, Sunken, ouuu, kecáš, kámo. Zrovna tuto kartu jsem trošičku chaseoval, ne že ne, Radiant Eternatus, extrémně se mi líbí ta karta, jo, sorry, mně se líbí prostě ten Eternatus a jak je radiantovej, to je tak fakt super, a co tu máme dál? Oranguru, ok, Oranguru zrovna teda není karta, kterou bych zrovna chtěl, tu už myslím, že dokonce i mám, ale kámo, Radiant Eternatus, ten se mi fakt hodně líbí, takže první kartička, první booster nádhera. Ok, jdem teda na další booster, hned začneme samozřejmě zase energii, tady Luxio, Ultra Ball, Electric, ok, kámo, všechny ty karty už dávno mám. Chalot je tady, nebo Chalot, jsem dement. Janma, kámo, já si tady teďko má líku kartu jednu, já jsem teďko viděl, nějaká kartička hezká tam je. Což, ne, ježiš, kámo, nelíkuj to, kámo, ježiš Maria. Cricketot, ok, Shinx je tady.
Oh, Absol Full Art. Tak kámo, ne, že ne. Tak tahle ta karta vypadá velmi, velmi pěkně. Já miluju Full Arty. Neříkejte, že ne, lidi, že jestli nemáte rádi Full Arty, tak jste fakt divný, protože kámo, Full Arty jsou extrémně krásný a zrovna tahle ta karta teda vypadá velmi pěkně. A je zatím ještě něco. Kámo, tam ještě něco. Zacian Véčkovej. Ojojojojoj, kámo, dneska se docela jako daří. Jako ne, že ne, kámo, dneska už jsme teda jako vybrali jako tři karty, jako to je docela jako hustý, jako máme tady toho Radiant Eternatuse, máme tady ty kráso Absola Full Artovýho a Zaciana Véčkovýho. Hele, já jsem dneska docela ještě zvědavý, co nám ještě padne. Dobře, máme tady teda další booster pack, takže pojďme teda samozřejmě pokračovat dál. Ultra Ball Electric, toho už jsme tady dneska teda měli. Lost Vacuum, kam mě dneska vůbec nejdou ty prsty, ty strašný. Galarian Meow, jasně, Velmer, Shinx, tu už taky mám, kámo, kolikrát. Larvesta, kámo, zase si něco líkuju, kámo, Odiš, ježišmá, no tak. Kámo, co to je? Miltank, let's go! Kámo, to je taky další prostě full art, to si děláš ze mě legraci, vážně jsme dneska dostali už dva full arty, teda tři full arty, pokud nepočítám teda toho Vmaxovýho Pikachua. A co je na konci? Tam už nic moc. Oh, Ditto! Let's go, kamo, Ditta ještě nemám, hohoho, pěkně, tak než ne, za Ditta jsem fakt hodně rád, ale lepší by byl teda Ditto v té full artové verzi, jak je tam v podstatě za toho Numila, ten je prostě extrémně skvělej, ten se mi taky strašně líbí. No nicméně Ditta si tady tak či tak vystavím taky, protože ne, že ne, prostě ty jsou fakt dneska peckový karty. Ok, máme tady lidi teďko předposlední teda booster, který v podstatě je tady z tohohle peku, zatím teda jako úplně nádhera, já jsem extrémně spokojený, jako co jsme v podstatě dneska jako udělali, nebo co jsme vlastně v podstatě dneska získali. Nicméně, jedem teda jako další ten booster a jsem fakt jako zvědavý, co tady dneska teda samozřejmě padne. Všimli jste si toho, že už ani neříkám ty jména, protože ne, že ne, ale ty jména už nebo ty karty už všechny jako plus minus známe, všechny z těch minulých jako videí a mě vůbec totálně nejdou ty karty líznout, úplně totálně mi to štve, co to tady máme? Entei, OK, Reverse Holo a ještě tady máme nějakou věcičku, nebo tam už nic nebude. Sizer, OK, tak to je celkem škoda, ale Entei, Reverse Holo není vůbec taky špatný, protože prostě proč ne, já mám celkem rád Reverse Holo karty, takže já jsem za něj rád. OK, máme tady teda poslední booster, tak jsem celkem zvědavý, jestli nám tady padne nějaká pořádná další kartička. Prince in Hisui, počkej, to ani, myslím, že takovouhle kartu ani nemám, ale to je jedno. Carnivine, jasně, Rescue Carrier, potom je tady další Pokeball, Corpfish, jasně, Odish, let's go, pak je tady ještě Seal, Cricketot, jasně, oh, Rokuf, který je tady v Reverse Holo edici, OK, a Dubwool. Oh, tak to je celkem škoda, že tady na tu poslední kartu, nebo poslední booster nám nepadl nějaký pořádný banger, jak se říká v podstatě. Ale teda ne, že ne, jako ty boostery dneska tady z tohohle peku byly fakt skvělý. Takže tak pokud jste si mysleli, že je dneska konec, tak ještě konec není. Ještě tady máme tu krásnou Tinku s Fuecokem. Tak jsem celkem zvědavý, kámo, co tam teda dneska padne, ne, že ne. Ta Tinka sama o sobě vypadá fakt jako nádherně, mně se strašně líbí ten vypouklej nebo vylezlej Fuecoko. Kámo, prostě skvělej je. A samozřejmě teda v té tince máte prostě Fuecoka, prostě klasická takováhle ta kartička a zároveň tady máte dokonce i takovouhle samolepku, takže paráda. A pozor, je tady teda booster na Scarlet and Violet a pak co tu máme teda dál? Silver Tempest, OK, zajímavý, tak na to se mrknem. Tak schválně lidi, začneme teda tím Silver Tempestem, já jsem celkem zvědavý, co tam teda ze Silver Tempestu teda samozřejmě padne, protože já už se teďko přiznám, že vůbec moc si nepamatuju, jaký karty padají ze Silver Tempestu, ale ne, že už tady mám zase kartu ty krásu s tu Vmaxovou, ježišmarja. A ta Vmaxová karta je jako poslední, to je trošku divný, ne? Tak no dobře, jdem se na to mrknout. Takže začínáme samozřejmě energii, máme tady Furi Sode Girl, OK, Lopuny, ty kam ty karty možná ani nemám, mně přijde, Litten, OK, tu kočičku ještě ani nemám, to je parádička. Petilil, OK, Chinchou, Ferocid, jasně. Pikachu, docela zajímavý artíček, ten vypadá velmi zajímavý, ten se mi docela jako líbí. Oh, Chinchou, který je v Reverse Holo edici a pak je tady Reyniclus, zajímavý holo, kámo, vypadá velmi zajímavě a pak je tady samozřejmě V-Starová karta, o který jsem mluvil už před chvilkou. No a máme tady teda poslední booster, který je teda z toho Scarlet and Violetu, takže pomalu a jistě začneme teda samozřejmě lízat tyhle ty karty. Zatím to jsou teda karty, které jakoby plus minus mám, to je Flittle, kámo, podle mě ho nemám, ha, Fuecoco.
tím pádem, že by tady tím pádem dneska měla padnout nějaká dobrá karta, tak jako schválně uvidíme. OK, Flamigo, OK, Fortress, oh, Rare Candy, Reverse Holo, Wiglet, let's go, dámo, kámo, další full art, hej, to si děláš ze mě legraci, kámo, dneska padají samý full arty, a schválně na konci, Quaxaval, kámo, tak toho už mám asi třikrát, ale kámo, ten Wiglet, wow, ten vypadá fakt hodně pěkně. Padlo to jsou všechny boosty, co jsme si dneska měli otevřít. Kámo, dneska padala jedna karta za druhou. Toto fakt bylo luxusní. Ani nevím, jako, jaký tyhle ty karty mají hodnotu. Třeba ten Wiglet, nevím, jakou má hodnotu, ale prostě mi se hrozně líbí ten art. Nebo ten Absol, Radiant Eternatus, nebo i ten Miltank, kámo. Nevím, ale... hrozně se mi ty karty líbí dneska. Doufám, že jste si dnešní otvírání užili, protože dneska fakt to padalo jedno za druhým, byla to fakt paráda. A uvidíme se někdy příště, snad doufám u nějakého dalšího otvírání pokémoních karet, protože jo, možná tady mám zase ještě něco připraveného, takže se máte podle mě rozhodně na co těšit. Tak se uvidíme příště a zatím čus.